Mario Bros. Je hra na NES. A myslím si, že vím, co to je. A že je to nějaký první díl Mario. Uvidíme, jestli je to ono. To zjistíme hnedka, jak to spustit. Tady na výběr nějaký volby. Ale nechci. A si to nemůžu vybrat, takže si to budu vybírat asi něčím. Je to ono. To bylo demo. Ne, já jsem chtěl menu. A se to hned odstartovalo, dobře. Takže já jsem Mario, nějaký tlustej teda. Koukám, že se rozjíždí a brzdí. A já nemůžu skákat, to je asi jediný, co můžu. Předpokládám, že jim můžu skočit na hlavu. Nemůžu, jo. Nemůžu. Jo, aha, já už vím. Já je musím podebrat ze spoda. Potom můžu skočit na hlavu. Takhle, tak. A teď ani už na hlavu nemusím, už stačí do nich jenom strčit. Ne, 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 ne. No, už jsem viděl dopředu, že je to ztracený a už to nešlo zastavit. Ale tamhle želova červená, ona se naštvala. Když jsem ji nechal probudit, takhle ji povráčím. Ne, já tohle nebude jednoduchý. Game over, nahrál jsem 830, dobrý. To je určitě světový rekord teda. Jak to, že tady s tím nemůžu hejbat? Ani selectem. Game A, game B, zkusíme game B. Tím to vypadá stejně. Tamhle je dole power. Do toho, když praštím hlavou, tak se něco stane. Myslím, že to obráčí všechny, nebo tak něco. To je peníz. Oni přijdou se znova horem. I co tu je? Někdo jde horem. No, ale to už je pozdě. Tak musím sem. Tady ho omráčit. Tak, sejmout. Co to? Jak to? Co dělá? Počkat. Power jsem chtěl, ne. No, zmodrala. Jdi pryč. Tak. Čekaj, jak bude někde nahoře. Ne, já koukám, kde kam jde, kudy vyleze a zabije mě tady nějaký plamen. Ne. Takže ona bude, takže vpravo vyleze. A ji tady takhle netrefím, protože mě sejme zase ten plamen. Tak takhle. Tak. Zabít. Dobrý. Ježišmarja. Je komplikovaná věc tohleto. Teďka aspoň bych mohl... Ne, ten power ještě nebudu zkoušet, protože jeho omezený množství. Si ho budu šetřit. Kde mám životy? Dole P2 jsou životy. Skočím rovně, tak už ve vzduchu to neovládá. Konec! Yeah. No tak nevím teda, co tady bylo za rozdíl, že to game B. Dáme si game A. Uvidíme. Ani nevím, jestli tady je nějaký jiný level, jako graficky. Já bych si myslel, že jo, že to není to samý dokola. Čekaj, já tady vyskáču, to je úplně jednoduchý, ne? Tak takhle tady, teď, tak. Co když do ní... Ju, já ho probudím, jo, druhým vybouchnutím. Tak to takhle zničím celý. A nebo už se probudil. Ne, to bylo moc rychlý, že jo. A je to... úplně jednoduchý. Tamhle nahoře mám životy, už to vidím, dvě hlavy. A sakra, oni to budou furt stejný levely. No, tak to jsem čekal něco lepšího teda. Počkám, až tam vyleze třetí, já si to všechno odprásknu. Tak. Zabito, zabito. Zprava naleze čtvrtá. Zabito. Dej si sem ty prachy. Dej to sem, tak. Dobrý. Sežeru všechno. Ale to mělo být tohleto. Padej dolů, tak. Teďka oni jdou z obou stran. Takže tady to omráčím. Omráčím. Spadne mi to sem. Doufám, že se ještě neprobudí. Dobrý. Tak jsem ve třetím. Doplní to power? Nedoplní. Hele, to je nějaký bonus. Aha, můžu projít sem tam. Z toho nazbírám nějaký peníze. No, aspoň něco. Víc toho asi nezvládnu. No, zvládnu. Tam jsem zvládnu všechno, že jo?
Dobrý. Krát 800, perfekt, 3000. A trošku změněný level, aspoň tak, co to je, krab. Jak to? Ono mu to nestačilo jednou podebrat. Musím podebrat dvakrát, jde mi do zad. Tak, dobrý. Vince. Ježiš, nějaký naštvaný, no to nejde, jsem měl skočit. No to je poslední život. Ten naštvaný. Tak. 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 Sejmout. Kara. Takhle. Ten je úplně naštvaný, ale to teda nevím, co s tím. A už tam začínají vojínky, no jo, už to je váhy, já tady použiju power. Já ho nepoužiju, jsem se netrefil. No tak jsem ho použil, ale úplně zbytečně. Dobrý. No, on tam půl hodiny brzdí, no, už jsem to měl. Game over, no, tohle byl asi můj maximální výkon. Takže tady ten první svět je jednoduchý, ale ty další, to už jsou pekelní věci. Už to jsem nechtěl. Ještě vyleze někdo samozřejmě, no. Kde se rozhodla i ty dám, ta želva. Teď červená, a když je poslední, tak už fialový dokonce. No. No tak tohle úplně těžký není, ale ten další svět, ten je horší. No, až na to ovládání, no. To rozjíždění a brždění je hrozný. A to nemožnost to ovládat ve vzduchu. Ale když si to člověk natrénuje, tak asi to nebude problém. No. Teďka spadnu až dolů. Ne! To bylo těsný. Jak to, že jich je tam tolik? Se klidně otočí a jde pryč. Aby tady zase vylítne ten oheň, jo. Jde doprava, takže zleva vyleze. Ne. To je za zákony obrácení, no. To tam nemůžu. Zabito. Bonus. Využiju chození dokola. Sakra. To nebylo dobrý. No, co jsem pozbíral, ale tentokrát to asi perfekt nebude. A nebo bude. Ještě mi zbyly 2 sekundy. Pohodička. I když to tak nevypadalo. No a teďka to bude horší. Tady jsem skončil. No. Tušení. Takhle nakopnu. Sakra, tak to taky nakopnu. Co kdybych byl tady dole? Tohle nakopnu. Tohle omráčím. Tohle přeskočím. Teďka tady odkopnu. Ne, ono než se zastaví, otočí, rozjede. Hrozná doba. To nevyšlo dvakrát. Ale tak hlavou ho netrefím a dopadnu na něj. Tak to jsem úplně nechtěl tudy. Teď jsem chtěl power, ale nevyšlo mi to. Ne, já žiju. Jo, zázrak. Sejmu, ještě stojí na bagru. Hezky. Přeskočil zelený oheň. A je to. No, ale to neznamená, že jsem se dostal dál. Nebo jako dál jsem se dostal, to je furt to samý. Tohle to furt to samý. Je dost těžký. Ne, jsem. Odkopnou, kdyby se aspoň nebudili, co to tady chodí za jiný věci. Super, nazbírám peníze. No, to jsem si měl, ale
To nestíhám všechno vyžrat. Prčice, já nestíhám zabíjet. No, proč to má takhle blbý ovládání, že jakmile vyskočím, tak už nemůžu nic. Nechte mě bejt. Takhle zabiju. Jak to? Vždycky s něčím počítám a ono mi to zkazí plány. No tak tohle to teda bylo rychlejší než já. Pryč, tak. A teďka až vyjedeš, tak tě tady sejmu. Vyjel jinde, on vyjíždí vždycky tam. Já myslím, že takhle logicky projde na tu stranu a ne. Ale já jsem se překonal, hele, takže ještě do dalšího světa bych se mohl dostat. Vidím tam tu šanci, že mám. Jednoduchý. Ještě na to sice nemám taktiku. Když jsou obráčený, tak se od nich odrážejí ty mince i všechno ostatní. No. Takže tohle je v pohodě. Teďka druhý, to je taky v pohodě. Chodí furt stejně, já chodím furt asi stejně blbě. No, tady třeba když chci takhle skočit. A nestihnu úplně zabrzdit, tak ono mi to skočí šikmo, jak nechci. No, už s tím nejde nic dělat. To jsem se odvážil moc. No, se mi to vymstilo, ale ještě žiju. No, tak teďka. Že vás modrala. Že vyleze tady, že jo. Tak. Teď bude bonus. Tam vyzbírám všechno, to už víme. Dobrý, že se dá chodit takhle sem tam. No, nevím, co jsem dělal dvakrát nejlíp, ale stejně bych se sem vracel. Ježíš, já jsem to zase vynechal. Tentokrát asi opravdu nestihnu. Stihnul na poslední sekundu sice, ale vyšlo to. No a teďka to začne. Nevím, jestli to byla, uvidí se, jestli to byla náhoda, že jsem to dal. Nebo jestli jsem tak dobrý. Zde počkám. Tak, sejmu ho. To jsem jenom naštval, toho jednoho. To jsem měl běžet furt. Sakra. Kde vyleze tady. Tak. Zabít. Teď je naštvaný. Extra naštvaný. A úplně v klídku. Ani ten power dole nepotřebuju. No, tak ještě to zopakovat. Teďka tam budou ty začátečnický. No, já jsem si ho schodil k sobě. To je dobrý. Čeká, jsem měl zůstat nahoře, nebo? Nebo ne? Proč chodím nahoru, do lidí? Sem, tady vypadnou. On je to otočilo, ten peníz. Zas mi to nevyšlo. Počkej. Jsem chtěl použít power teďka. Není dobrý. Znovu jsem chtěl použít power, ani jednou mi to nevyšlo a teď mu skočím na hlavu a to jsem přímo, vůbec jsem nechtěl tam skákat, jsem chtěl tamhle tu želvu sejmu. Ježíš plamen! Já si ho nevšim. Narušuje úplně hraní. Už je zelenej! Jak to, že nechodí v rovině ten plamen? Já jsem chtěl trefit ten power. Ne, já ho netrefím. Já jdu pryč. Tady nebudu. Wow! Co proti mě vzpikli všichni? Nebo klíčili. No, ale už je tady poslední. Mega naštvaný, ale. No, možná, kdybych ho podruhý... Co se stane, když ho podruhý nakopnu ze spoda? To už jsem udělal někde úplně na začátku. Ale jsem další.
Moucha. Takže ty, když ho nakopnu. Aha, tak ho probudím. Ne. To jsem tady byl dlouho teda. Takže tyhle mouchy jsou blbý, že jdou zabít jenom když sedějí. No ale tady za to už se nedostanu. I když mi to nepřišlo, přišlo mi těžší to předtím. Ale kdo ví, jak by se to rozjelo, když jich tam bude víc a víc. A tam jsem neměl chodit. Pane bože, první věc, co udělám, tak umřu. Měl jsem jít na začátku doleva. To je ta správná strategie. No a spadnu až dolů. Takže znovu do něj mlátit nebudu. Ne. Teď to nestihnu, no, takže musím sem. Tím vyleze někde nahoře, bude samozřejmě úplně jinám, než já jsem chtěl. Ne. Teď už to asi nestihnu. Tak jsem to. Abych to zpátky. Tak. No, mi to dalo zabrat, ještě mi to ubralo život, no tak to už nemá smysl. Zase jdu blbě. Na druhou stranu mám chodit. Jo, nebo je to jedno. Kdybych šel sem, ale to asi jedno. No tak každopádně teď jsem netrefil vůbec nic, protože tady přemýšlím. Ne. Jsem zase měl to nutkání skočit mu na hlavu, protože jsem zvyklý, že jsem takovýmhle lidem skáče na hlavy. No dobrý, dobrý no. Teď jsem nevěděl, jestli doleva nebo doprava. Já jsem nechtěl ten power, to bylo mil. Já se tam nedostanu nahoru. Tady zase nevyskočím, tak si jdu po peníze, aspoň to bude bezpečnější. Půjdete oba sem, takže jednoho sejmu. Čekaj, ten by musel spadnout dolů. Nemohl. Dobře. Takže někdy ho skopnu dolů. A někdy tam zůstane i takhle na kraji. Dobře. To bylo dobrý. Ale to bylo zkažený už na začátku. A teďka, jelikož už to perfektně umím, tak si dám Game B a poznám ten rozdíl. Doleva půjdu, schválně. Abych si dokázal, že je to úplně k ničemu. No to musel někdy trefit, jo? No, kdybych se tam trefil, to by to bylo úplně stejný. Akorát bych na to měl méně času. Co tady zkouším? Odvážné věci. Peníze můžu sbírat tím spodním nakopnutím. Se divím, že mi to vyšlo, že mi to zatočilo doprava. Jsem čekal, že to vyskočí jenom rovně nahoru. Budu mít smůlu. Takže žádný zpátky. No, zase na druhou stranu, kdybych vyskočil jenom sem, tak bych ho takhle podebral. Musím podebrat i druhýho. Ten se zatím probudí. Neprobudil. A teď padnu dolů. To je to lepší. Počkat, tady ještě někdo jde. Tak. Všechno. Ježíš, zase ten oheň, já vůbec ho nevidím. Vůbec na takový věci nekoukám. On pojede doprava, takže vyjede tady. No tady je zase plamen. No, ještě jsem to trfil. V pohodě. No, jsem nemusel zastavovat, že jo, když to jde projít dokola. A je to. No, teďka to bude horší. Teda počkám nějak. Takhle, takhle. Zabít. Kdo kde vyleze? A to jsou peníze. Takhle, takhle, takhle. To už mi nepomůže. Takhle, to jsem asi neudělal nejlíp. Radši ho zabiju.
Tohle jsou peníze. Tohle je krát. Zalomím to dolů. Takže tam byl plamen. Já radši zabiju, než ze zelená. No, tenhle zfialověl rovnou. Pojede doprava, takže zprava vyjede. Tak. A on se to dá. Tohle by mělo být lehčí, když tady doplňují želvy a nejsou tady jenom zlí kraby. Sakra, už se mi tam nepovedlo skočit, takže musím bojovat tady dole. Co je tohle? Za zradu! Počkejte, počkejte. Tak. Ještě cestou jsem vzal želvu. Tohle za ní bude červenat. Tak, ale dostal jsem ji. Tak. Kraba naštvu. Přijde tudy. Jeho dodělám. Tohle naštvu. A sejmu. Plamínek. Má nějaký kast na té podlaze. Jak to? Já jsem si byl jistý, že ho to sejmulo. Teď on se tam ještě nějak rozplác. Kdybych věděl, že ne, tak krásně použiju znova ten power. Já chtěl power. Proč chci power? Když bych na to šel normálně. Nebo normálně takhle sejmu a mám to bez práce. Ten power netrefím. Ale počkat, to jsem dal. A ze 6. Jak jsem tady neměl bonus? Mouchy. Tak se ukažte. Zničená moucha, stačí jednou do ní klepnout. Dobrý. Tady dolů. Zase klase o minci, sakra. Sejmu to. Ne, ne! Uf. Sejmu to. Ale? Tak ještě jednou. Fáze 7. Jsou jaký lehký ty mouchy. Ale, neblbněte ale zase už. Tak. Jest nějaká moucha nová. To není moucha. To je zrada. Krabi, co tady děláte? Tak. Postupně budu eliminovat. Dobrý. Radši sejmu. Dole jsou nebezpečný ohýnky a všechno. Je, ono to zahnulo za mnou. Dobrý. A ještě si tady přistaň, tak. No, tak to není to těžší. My přišli ty krabové horší teda předtím. A hele, jaký bonus. A let. Život mi asi nedají, takže to nemá smysl tady nabírat nějaký extra body, ale stejně je naberu. Tak na poslední milisekundu. No, takže máme všechno, 41 tisíc. To jsem nečekal teda, takovýhle výkony ode mě. Vypadá jak první level. Akorát s jinou podlahou. A nic jsem netrefil, no. Dobrý, no. Začíná to dobře, no. Teď vyletěj. Aha, moucha. Jak to? Já jsem chtěl... Zase jsem v tom novým nic neudělal. Ve fázi 9 jsem skončil. 54 tisíc. No tak to jsem nečekal. Jsem musím podívat, kolik je tady rekord. 42. O, byl na prvním. Ale tam jenom jeden záznam. Ale teda rozdíl mezi hrou A a B jsem neviděl žádný. Nebo jsem nic takového nezaznamenal teda. Zkusím to ještě jednou, ale teďka už opravdu si myslím, že se nepřekonám. No. No jo. Už to začíná. Zabít. Dejte peníze. Zabít. A zabít. Tak, tady tady jenom sejmu. No jenže, já jsem měl sebrat ty peníze, že jo, než je sejmu. Protože oni bouchnou a nic mi nedají potom.
když seberu tu, nebo zničím tu poslední příšeru. A ty kolize na konci těch plošinek teda nevím. A to přijde, že je to takový nějaký moc hodný. Já s tím někdy počítám, že se tam zaseknu a já místo toho proskočím nahoru. To je potom problém. Tady mám dvě najednou. Tak. A je to. To bylo rychlý. Ten power teda moc nepoužívám ani. Hlavně když jsem ho chtěl používat, tak se mi to vymstilo vždycky. Sakra, teď jsem to udělal blbě. Ale ono to nevadí, když tohle to je jenom na body, tak... O nic nejde. No stejně jsem to stih. Dobrý časový limit. A kdyby tam nešlo chodit doleva doprava, přes ten obraz, tak by to bylo těžší teda. A není to... Jakou verzi hraju teďka? Teďka hraju... Ačko nebo Bčko, jsem přesně věděl. Třeba v tom je rozdíl, že nemůžu chodit skrz obraz, ale já myslím, že se dalo chodit všude, sakra. Jsem zapomněl, že se naštve. Přeskočinu. Teď se mi to celý rozhodilo. Tak, už jsem zase ve svým. Tohle naštvu, chodím moc pomalu, tak. To nebylo dobrý. Přežil jsem to. Tak. Stihnu, ten už bude zelená. Taky tuhej. Ježiši, oheň, jsem to přežil. Jsem přežil oheň, zázrak. Takže on půjde doprava, sakra. To minul. Tady vyleze. Tohle už nepřežiju. Jo, kdyby to ovládání bylo trošku lepší. No, hrozný. Ještě nebyl naštvaný. Asi půjde doleva. Tady je oheň. Tak teď. No a nula životu. To není dobrý. Nevím kudy kam, kde mám začít. No, to, tady jsem začínal. Tady jsem měl zůstat dole. A já to mám úplně rozhozený teďka. Ten. Pojďte, želvy. Ne, pomoc! Želva se mi otočila do ksichtu od peníze. No. Tak to je jediné, co mě napadá, že bych nemohl chodit sem tam, ale to myslím, že jsem chodil v každý hře. Já si dám Bčko a zkusím to hned. Určitě jde taky. No vlastně. Tak jaký je tady sakra rozdíl? Použiju power, ať tady nepřekáží zbytečně. Prásk, prásk. Prásk. Tak, další. Dávejte. Jedna želva, druhá želva. Další dvě, ještě aspoň. Jedna. To už nestihnu. Já to nestihnu. Škoda. Ale nevadí. Ještě tady bude, jo. Už jsem myslel, že mi to proskočí tou plošinou. Už jsem byl moc... Takže zase ten plamen. Už jsem byl moc na kraji. Tak. Ještě jeden power asi. Je nabitej. Takže je tady bonus teda. Sakra. Zase jsem to proskočil blbě. Ale už víme, že to vyjde na čas. Tak. Bonus 5000. 3000. Takže, tady máme krabíky. No, to nebylo. Jako, dopadlo to dobře, ale moc chytře jsem to asi neudělal. Protože se mi to mohlo vymstít.
se nestihl. Jaj. Tak kde kdo půjde? Odsaď. To je plamen. To nestihnu kvůli němu. Ale já jsem to stihl, ale tím jsem ho akorát naštval. Jaj, pryč. Dobrý. Kdo? Tak ještě naštvu tohodle. Moc pomalej, pak to je pomalá hra moc. Jdi pryč. Tady jsem v bezpečí, ne? Před plamenama nejsem asi. Asi proto tam jsou. Ale před krabama jo. Vypadni v ohni. Tak. No, tak ten ještě úplně se zbláznil. Tam se nějak dostat, že tam chrání plamen. Dobrý. Mám 3 životy, jo. Jsem si všiml až teď. Není to ta, že je to ta hra B, že mám 3 životy. Sakra. A to musím dělat takhle. Tak. Rychle to všechno sejmout. Dobrý. Dobrý. Prachy. A krab. A on se od něj odrazej. Ho zruším. Takhle. Zruším. Tenhle se zblázní. A půjde tudy. Já jsem si myslel, no. No já na něm nepoznám, jestli je na ránu nebo není. Tak u toho zblázněnýho. A no, dobrý. Fáze 6. Mouchy. To nevyšlo. Úplně na kraji je nemůžu zabíjet. Tak. Teda zabiju tady, tak. Tam se vyskočit nějak. No, ty teďka vylezou tady. Že tamhle ta se od ní odrazí, že jo. Už je tam oheň. No, tohle už nestíhám, ale mě to stihlo. Plamen. Ten power už se tam nikdy neuvědí. Tak na to koukám. Ten plamen se tady zase odráží. Modrej chodí po lajně. A ohnivej se odráží. To tak připadá aspoň. Tak, sejmutý. Jak to, že tato ta poslední moucha se nezblázní, jako už vždycky se zblázní ostatní. Tak pojďte. Já si počkám tady do lésky. Tak. Krabisko. No, jsem zase rozsynchronizovaný. Ale to je dobrý. Moucha. Ne, já ty plameny nevidím. Prostě když tam lítají tady ty peníze a všechno. A do toho najednou plamen. No a to byl poslední mouchák. Bonus. Ale power. Onovej. Poslední 2 mince nahoře. Pohodička. No a teďka. Ještě mám život. Nedělat blbosti. Fáze 9. Dál jsem nebyl. Půjdu sem. Tady hezky jakhle sejmu. Všechny. Všechny ne, ale koho můžu. Tak jsem tam mohl zůstat. Tady peníze. Odkud to vyleze? Moucha vyleze tady. Jakhle sejmu. Už jsem neubrzdil. Co to je? Nějaký divný oheň. Ledový oheň nějaký. Toho se bojím. Jak to, že stojí? Co dělá? Radši jsem ho zničil. Ale poslední. Já jsem se lek toho ohně, já jsem ho podešel. Další oheň. Ten oheň je jenom takový nějaký bonus. Je. On to tady naledoval celou podlahu.
Zase blbej... Počkat. Tak. Uf. Zmrazil podlahu. Tak, fáze 10. Dobrý. Omráčený krab. Tak. Peníze, moucha. Krabet, jdi. Prčíc, já jsem chtěl ten power zase. Když chci power, tak to dopadne špatně, takže já ho radši nechci. Jak to? On se otočil, sakra. Teď si mám power, takhle dobrou. Já věděl, že to dopadne špatně, já to věděl. Zabít, zabít, zabít všechno a dopadlo to dobře, tak. Fáze 11. Moucha. Sakra. Úplně. A počkám si, co tady vyleze krab. To druhý asi taky omráčí. Ne, to nebylo dobrý. Měl jsem ho dodělat tamhle to. Už zezelenal, ale ještě jsem ho sejmul. Tak už je tam ten mrazič. Ucha. Jak to? To bylo blbý, to bylo blbý do prčic. Dřív jsem ho měl praštit. 80 tisíc. Stydám teda, počkejte, já stydám teda Bčko. A kolik mám životu? No 2, tak to jsem za něco dostal. Tak já furt nevím, jaký je v tom rozdíl mezi tím Ačkem a Bčkem. Tak pojď, želvo. Já jsem mohl použít ten power vlastně. Když se tady snila, musel snažit. Vlastně v prvním levelu mi dejte oheň. Tak to by bylo. Fáze 2. Počkáme si na power, to přijedou až úplně ke mně, že jo. Se odbouchnu, tak vyjede další, to už víme. No, jenom spadná hlavu rovnou. Tak se mi to líbí. Je to. No, takže tohle už je v klidu. Kde je nějaký bonus? Mě teda zajímá, kde jsem vzal ten život. Musí být jedině za body teda, nebo jestli jsem tam něco vyvedl. Jen tak, tak mi to vyšlo. Ale vyšlo. No, tak co? 10 000 bodů, 2 životy. A život? No. Tak asi za body, no. Za 20 000. Tak odkud vylezeš? Tady. No, jednou nakopnu. Vycení zuby, nebo co to udá? To už nešlo ubrzdit, já jsem tam ani nekoukal, já jsem věděl, že musím doprava a skákat, což jsem dělal, ale věděl jsem, že už, že to nějak neovlivním. Buď to ubrzdím. Buď to ubrzdím a uhnu. A nebo mi to nedovolí ubrzdit a neuhnout. Mi to nedovolil. Že tam nešlo dělat nic jiného. Takže život váhej. Naštvat. Omráčit. Zabít. Omráčit. Omráčit. Tak. Toho naštvu nahoře. No tak já štvu, ale bohužel... jsem ho neotočil. Teď jsem potřeboval na druhou stranu. Tady se oheň. Au. Kdybych skočil doleva, tak by to vyšlo. Jenže já jsem se chtěl otočit. Jenže to, než to zabrzdí, že jo, tak to dopadá. No. Vyjede odsáď. Ale to se tady ještě nejdřív objeví nějaký plamen.
Neobjevil. A já jsem ho nestihl trefit. Nešlo tohleto. Co tady mám dělat s těma všema ohněma? Tady si počkám. Tak pojď. Tak. No tohle je asi nejtěžší level zatím. Z těch všech, kde jsem byl. Tak, teď přijdou mouchy. O, já jsem ji trefil. No, to nevím, jestli bylo dobrý. Mám zapíchnutá hlavou do země. Já jsem to tady udělal nějaký jinak teďka a mi to nepůjde. No, i to říkám. Game over. No já myslím, že by to stačilo. Dostal jsem se teda, nezjistil jsem, jaký je v tom rozdíl mezi tím A a B. Možná, že bych... Já se tam ještě jednou. Dám si Ačko, jestli dostanu ten život po tom bonusovém kole. Počkat, protože žádný tady se namáhání nebude. Já si tady klidně takhle počkám. Vy se tam naroďte. Roď. Tak. Si hodíme tady power. V klidu to zametu. A jdeme dál. No. Tak se mi to líbí. Tady to bude složitější, ale až mě začne ohrožovat želva, tak použiju power. Zleva přijde, že jo? Nepřijde, jak to? Mimo šla zleva. To je tím, že on brzdí hodinu. No, teď tam mám naštvanou želvu. Jak to mě? Takhle, použiju to. Zabít. Zabít. Pomráčit. A zabít. No tak úplně hladce to nešlo. Mám jeden život. Uvidíme. Jestli, když budu mít na 20 tisíc, jestli mi to přidá. Teďka asi poprvé nedám ten bonus. Dám. A ještě jenom 20 tisíc. Tak aspoň uvidíme, jestli je to těma 20 tisíc. Sakra. Byla chyba. Ale napravil jsem ji. Ne. Ne, tam nebudu skákat. Ne, furt nemám 20 tisíc. Teď. Jo. Bylo to tím. Za 20 tisíc je život. No tak nevím, jaký je rozdíl mezi A a B furt. To bylo moc brzo už. Ne, to už jsem věděl. Už jsem, ještě než jsem začal padat, tak už jsem věděl, že je po mně. Jasně, dodělej mě tady. Teď jsem poskočil plošinkou. Vleze tady vlevo, ale já tady nebudu moc čekat, protože něco vyletí. Nevyletělo. No rozhodně tohle je nejtěžší level zatím. Tak odkud vylezeš? Zprava. Zleva. Želva. Želva. Zase jsou v sobě krásně. Mám jsem zajel až do kraba. Kvůli němu přeskočil minci. Ne, jdu pryč. Tady nebudu. No, radši nahoru. Asi jsem se měl otočit tady do jiné strany. No, tady to jde taky. No, je, už je tam zas. Plamen mě vyhnal. Ale, byl načatej. Dobrý, na pryč z tohohle levelu. Tak, mouchy, pojďte sem. No,
sejmutá. Další moucha. Sejmutá, sejmutá. A kde co vyleze? Poslední moucha. Tak, už se tam začíná objevovat oheň. To nemám rád. Tak znovu, tady se to tváří stejně na začátku, ale pak tam začnou líst ty krabové. Dobrý. Zkusím jít teda takhle dolů. To jsem asi neměl dělat. Ježíš, ona se otočila. Znova se otočila. To schytal krab, otoč se zase ještě tak. To takový mírumluvný mi přijde. Tady vyleze moucha, takový zabiju. Klídek. No, už tam začíná plamen. Ježišmarja, tohle už není klídek. Naštvaný kráb. Já všude po někde potřebuji jít. Tak. Dobrý. No, když se naštvou, tak už je to horší. Že tady máme bonus. Ani jsem si nevšiml, jestli tohle to klouže, protože já tady jdu furt do jedné strany. No a teďka už to nestihnu. Tak poprvé nestihnu bonus. Jo, asi to klouže, vypadá to tak. Brzdím nějak dlouho. A kdybych neskoušel to brzdění, tak bych to možná ještě stihl. No perfekt. Žádný bonus. Nevadí. Tak pojďte. No sakra. Takže mi tam nikdo neskočí na hlavu. Tak. Zničím za 500 tady ten mrazič. Sakra. Za další 500. Tohle už je poslední. Dobrý. Takže bych tady použil power. Asi jo. A musím dvakrát na kraba, nesmím na to zapomenout. Ještě někoho mi tam pošlete. No proč jít, oni neposlali. Ucha. Kraba zničit, kraba. Dobrý. Ničit krabá. Ještě jsem neviděl naštvanou mouku. Asi teďka uvidím. No jo. Už je tady, už je tady. Ničím tohle to, když to tam zastavuje. To se ještě neuklidnila. Tak, teď úplně vyšťavený krab. Myslím, že je ale už načatej. Není. Teď je načatej, no. Jenže už zase zdrhnul. Tady všechno půjdí pryč. Já jsem to přežil. Jak to, že on nebyl omráčený, když jsem ho trefil, ne? Já myslel, že jsem ho trefil a pak jsem to krásně přežil. Že se obloukem vrátím a on najednou tam byl zase. No. Cítím, že bych se ještě mohl dostat dál. A zase mě to trošku překvapilo, jak vždycky, když jsem tuhletu hru někde spustil. Ona je, myslím, že i na arkádový automaty. Tak mě to vůbec nebavilo a zahrál jsem si jeden level, tu první fázi. A on to je pro dva na jednou dokonce ještě, ke všemu. Tak to jsem taky nečekal. Protože je to taková divná ovladatelnost. Hlavou vybourávám podlahu, ale vlastně ji nevybourávám. Ta postava se hrozně rozjíždí a hrozně brzdí. Nedá se ovládat ve skoku a když nejsem rozjetej, tak skoro neskočí. A když jako do strany. A když nejsem rozjetej vůbec, tak neskočím vůbec do strany, ale jenom nahoru. Takže to sebou nese různý problémy v tom ovládání. Protože zkrátka kolikrát se stane, že někam zahnu, nebo někam spadnu, nebo někam skočím a už dopředu vím, že je to ztracený, protože už letím špatným směrem a už se to nedá nějak ovlivnit. A nebo třeba na místě potřebuji něco přeskočit
a já omylem se nestihnu pořádně rozeběhnout a skočím jenom nahoru, no tak už vidím, že nejde nic dělat. A spadnu dolů a tam zrovna přijede ta příšera pode mě třeba. Takže už v tu chvíli, když skočím, tak vidím, že už je po mně. I když je po mně až teprve, až když dopadnu zase dolů. Takže to ovládání je takový divný. Ale když si to zahraju víc, tak je to docela zábavný. A ještě cítím, že bych se dostal dál. Takže to je zajímavý. No a to rozjíždění ty postavy a to ovládání celkový, to je vlastně součástí hratelnosti. Já bych ani neřekl, že je to špatně vlastně. Protože kromě toho, že tam hraju tu hru, tak ještě musím vlastně hrát, řekněme to ovládání, co nemám moc rád, když člověk se musí prát s ovládáním. Ale tady to není úplně tak. To je zkrátka součástí hratelnosti. Nezjistil jsem teda, co je ta Game B. Něco tam má být jinak, já jsem to nezjistil. Dostal jsem i život za 20 000. Dostal jsem se docela daleko. Akorát, že tam otravujou potom ty ohně. No. Já chápu, že je to tam daný, protože tady není časový limit, že bych si mohl někde asi na všechny počíhat a tam je sejmout. Tak aby to nemuseli stěžovat tu hru tím, že tam dají nějaký šílený nepřátelé úplně. Tak tam dají náhodně se objevovací se plamínky. Kdy ty zelený lítají vlastně v jedné rovině a ty červený lítají všude a odráží se, až když někam nabůraj. Což dělá z té hry vlastně ne furt to samý dokola, protože se tam náhodně objevujou, náhodně se odrazejí. Takže je to jiný. Když to jinak, by ta hra vlastně probíhala furt stejně, když oni se tam stejně rodějí. Ale i tak se tam dějou různý věci, že se ta hra může změnit. Protože já, když ho omráčím, anebo když ho zabiju v nějaký čas, tak potom v nějaký čas tam vyleze ten peníz. A od toho omráčeného nepřítele i od toho peníze se může ten druhý nepřítel odrazit. Takže tím pádem změní tu cestu, kterou by normálně šel, a je to jiný. No a když se zbudí ten omráčený nepřítel, tak už je naštvanější a je rychlejší. Jenom mě možná ještě jedno bych mohl vyzkoušet, protože já když ho ze spoda omráčím a potom do něj praštím znova ze spoda, tak on se probudí. Ještě mě napadlo, že možná tohle může být změněný. Já jsem si teďka ale nic nevybral. Že když ho ze spoda omráčím a potom ho znova omráčím, tak by třeba mohl umřít v té Game B. Tady se probudí. No ještě ta detekce těch stran, já se nechám zabít. Ty konce těch plošinek nejsou úplně tak jako neprůchozí. On je to tak nějak zvláštně, jo, teďka třeba se mlátím hlavou o tu plošinku na půl a půlkou postavy klidně proskočím tím krajem plošinky. Ale když jdu na kraj, normálně takhle, tak tady je to v pořádku. Ale když skáču, tak je to takový napůl. Takže kolikrát se mi stalo, že já chci jenom vyskočit na kraji té plošinky a úplně do toho kraje se chci trefit, abych ho odpik, toho nepřítele. Takže ono mi to proskočí úplně nahoru a vlítnu do toho nepřítele a zabiju se. Ale zřejmě je to tam takhle udělaný na schvál, aby se líp skákalo nahoru asi. Takže teďka mám Game B a já ho teda omráčím a znova taky stejný. Tak opravdu nevím, v čem je rozdíl. No a to by bylo teda Mario Bros. Teď nesejme plamen. Hlavně ani nesejmul. Jo a taky ty plameny jsou tam zřejmě, protože já bych mohl být tady. A tady by mě nikdy nic nezabilo, jenom ten plamen. Protože oni nalezou do té roudy vlastně a vylezou zase nahoře. Takže když bych byl tamhle na kraji, tak tam se mi nic nikdy nestane. A teď mě zajímá, jestli mě to schodí z té plošinky. Jo, schodí. Ona pode mnou ubejvá. Ale dlouho teda. Jo, a teď už jsem ve hře. No, tak teda nevím, jaký hodnocení tomuhle dám, protože... Ještě než jsem to začal hrát, tak mi bylo jasný, že to není úplná blbost, takže bych tomu dal tak průměr. Určitě, minimálně. Ale jestli je to super, to bych zase úplně neřekl.
Ale rozhodně je to lepší průměr. No. Taková lepší hra. Ale Super ji asi nedám. No. A rozhodně je lepší, než jsem si myslel. Takže já to zavírám, ukonču a budu losovat hru na příště. To máme tady. Mario Bros. Odstraním z NESu. Tak, tady odečtu posílení platform. Odečteno. Vyberu platformy a vylosuju. Takže a příště to bude jaká platforma? A příště to budou hrací automaty. Jestli tady vylosuju úplně tu samou hru, tak to by byla opravdu velká náhoda. Takže hrací automaty, to máme tady. Tak, tam jich je dost, to bude chvíli trvat, ale zase tak dlouho ne, takže to bude v pohodě. No tak jedu. Stránka nereaguje, přitom víme, že reaguje. No, ona nereaguje, ale víme, že to něco zpracovává, tak. Přidat. To už bude kratší, zvětšit na plnou obrazovku. No to, sakra. Není málo záznamů. Tak a z hracích automatů to teda bude něco, co určitě znám tentokrát. A tím bude Flyboy. Tak to neznám. Určitě to poznám, až to uvidím. To bude nějaká stará hra zase. Ale takhle mi to vůbec nic neříká. Takže dáme ještě prvního a druhého náhradníka, takže ten první bude něco, co znám určitě. Radarskou. Taky mi to nic neříká. Tak aspoň druhý náhradník bude, co znám. Rally X. Tak jde. To bude něco s autama. To jo. No ale samý neznámý věci. Ale tohle bude určitě modernější. To se nedozvíme, ale teďka. Ještě je to, ještě že tak, protože bychom se mohli dozvědět taky, že je to nějaká dvoubarevná hra. A jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Zjistíte tam i, jak mě můžete podpořit a za každou podporu dostanete tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Případně si tam můžete pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování a zároveň si můžete vybrat platformu, kterou vlastně podpoříte v tom losování a tím pádem se bude losovat častějiš a budou hry častějiš z té platformy. A já příště budu hrát na hracích automatech Flyboy. To je nějaká zase moucha, ne? Fly. Fly je moucha. Ano, tohle může být lítací chlapec. Lítající chlapec. A nebo to bude moucha chlap. Chlapská moucha. Kluk moucha. Prostě moucha s pohlavím mužím. Mužím pohlavím. Muším. No nic. Uvidíme příště.